Ahoj kačeři, já vás vítám u nového dílu o typech keší a dnes se podíváme na Verigo keše. Česky se jim říká Veriga nebo Viga a jsou označovaný takovou tou bílou ikonou na modrým poli. Za chvilku mám tady ta ikonka vyjede, je to takový ten player přehrávač a to je přesně ta ikona, kterou vy si na té mapě můžete najít. Já už jsem si tady něco vyfiltroval, takže se koukáme na Viga v Plzni a teď něco trošku techničtějšího. Na dřívějších typech Garminů, to znamená navigacích, šly ty Viga hrát, dneska už to nejde. Hned si ukážeme proč. Vyjede vám tady takový textík, který si můžete přečíst. Děkuju Miro Tyrovi, že mi ho poslal, protože já jsem trošku tápal a on mi ho takhle pěkně našel, takže děkuju. Tady vidíte, že nový typy od Oregonu 600 a Wish nejsou podporovaný a vidíte zároveň i ten důvod. Nicméně, pořád hru můžete hrát na telefonech a to jak na Androidu, tak na telefonech od Apple. Shodou okolností, dokonce Apple, teďko máme leden 2021 a Groundspeak vydal novou aplikaci pro iPad, pro iPhony, tím pádem spousta lidí si myslela, že ty Veriga jsou tak jakoby mrtví, evidentně nejsou, protože nová aplikace pro iPhony jasně ukazuje na to, že s těma Vigama se prostě počítá i do budoucnosti. Já jsem za to rád, protože jsou to super hry. Kdybych to měl k něčemu přiblížit, pokud jste někdo z vás hrál Adventure Lab, máte aplikaci staženou a už jste nějakou takovouhle hru hráli, tak bych řekl, že je to takový hodně složitější předchůdce, který nabízí mnohem víc alternativ, mnohem víc zábavy. Bohužel je strašně složitý pro spoustu lidí tím, že se musí naprogramovat. A tím pádem za prvý přináší teda větší zábavu potom v terénu, ale zároveň je složitější na tvorbu. To je taky důvod, proč těch Verigo keší u nás není tolik vůbec teda i ve světě. Ale pokud už se do toho pustíte, což doporučuju, ukážeme si potom jeden český builder na konci, tak za prvý se naučíte spoustu věcí, i třeba nějaký programovací základy, nebo minimálně se naučíte dělat třeba podmínky a podobné věci. Ten builder je moc hezky zpracovaný a myslím si, že to pro vás může být jedině přínosný, kdo se do toho budete chtít pustit. Takže to je k Verigo keším. Řekli jsme si, jak jsou vidět na mapě, na čem teda hrát, že teda na těch GPS přístrojích to teda asi nepůjde už. Řekli jsme si o těch aplikacích a teď si ukážeme přímo stránku Verigo. Existují dvě možnosti, jak si tu cartridge, kterou potřebujete stáhnout, to je vlastně jakoby ten v uvozovkách program, který se vám potom pustí v telefonu, tak jak si to stáhnout. Takže my se teďko podíváme, já jsem si tady vybral už jednu cache, která není prémiovka, otevřu si stránku s cache a na každý týhle takovýhle stránce s cache je potom odkaz ke stažení té cartridge. Tak, tady máme, že máme kliknout na obrázek, já kliknu teda na ten popisek a objeví se vám takováhle stránka. Docela jakoby starý vzhled. Poslední update je 1. duben 2008, je to trošku děsivý. Já doufám, že se ty stránky jakoby pohnou někam jakoby směrem ve vývoji. Asi jim to doteď stačilo, ale nevidím to jako super novinku, že poslední update je 1. 4. 2008 u builderu a u playeru taky. A mám pocit, že i na té hlavní stránce je ten update nějak v tomhletom rozmezí. Ne, tak tady to není uvedený, ale nicméně player 1. 4. 2008 a builder taky 1. 4. 2008. Trošku jako děsivý, no, ale asi jim to zatím jakoby stačilo. Tak, přihlášení je úplně stejný jako na stránky geocaching.com, takže váš nick a úplně stejný heslo, který máte na geocaching.com. Můžete rád zapamatovat. Tak a už jsme přímo na stránce ke stažení. Takže tady je nějaký starší typy navigací, anebo pokud máte telefon, tak
paket PC device a stáhnout. Vy si to stáhnete do počítače a pak to musíte přesunout do telefonu. Tak to je jedna cesta, nebo samozřejmě už dneska existuje varianta, že si to stáhnete přímo do toho telefonu v telefonu. Tak já bych mohl dát stáhnout a ono se mi to stáhne do PC a já bych to musel přesunout. To úplně nechci, takže si ukážeme v zápětí, jak to udělat v tom telefonu. Ten postup je úplně stejný. A jenom kdybyste se chtěli podívat na stránku toho Veriga, tak tady nahoře kliknete přímo, máme to Vigo, na který jsme klikli, a na něj kliknu, dostaneme se na jeho stránku a vidíme, kdo ho vytvořil, kde je, vidíme, v jakém je kraji, kolik zabere času, kdy bylo přidaný a poslední update. Tady si ho můžete taky stáhnout zase. Důležitý je tady ten unlock. Téměř na každém konci každého Veriga je klíč, se vám ukáže, pokud ho správně splníte. A ten byste potom zadali tady, zadali byste ten kód, odeslali byste ho a tím by se vám to Vigo odemklo, že jste ho splnili. Nejenom, že ho tedy zalogujete na té stránce geocaching.com do toho klasického logu, to znamená, že jste tu cache navštívili, zalogovat cache, ale ještě ho můžete zalogovat vlastně tady na té stránce. Kdybyste se tam chtěli podívat přímo, tak je to verigo.com. Takže přímo i tady to potom můžete zalogovat samostatně. Tak a přemýšlím, jestli jsem ještě k tomuhle něco nechtěl říct. Teď mě momentálně nic nenapadá. Doporučuji stáhnout ty aplikace, které jsme si ukázali pro ten Android a pro ty iPhony. Builder asi tady ten nestahovat. Asi vám ho nikdo moc nedoporučí. Já to mám asi stejně. Já jsem ho otevřel, když jsem zkoušel dělat Verigo, a zase jsem ho rychle zavřel, protože jsem si řekl, že v tom jako nic zkoušet ani nebudu. Existují i varianty pro Veriga, kde si můžete stáhnout hry, které už dost často nejsou napojeny na geocaching. Nevím, jestli se to změnilo. Byl Verigo Foundation. Odkaz budete mít dole pod videem a to byla stránka, kde se dají dát Veriga. Samozřejmě to hrajou i lidi mimo geocaching, protože je to zábavný a lidi to baví. Takže i lidi, kteří jsou mimo geocaching, si ty Veriga dost často zahrajou. A aby to nedávali na verigo.com, tak to dávají na Verigo Foundation. Mám pocit, a nejsem si úplně jistý, já když jsem to video tvořil, tak tohle verigo.com byla jediná oficiální stránka, kam jste to Verigo mohli uložit, aby si ho hráč geocachingu mohl stáhnout. Nesměli jste ho dát na žádný jiný server, tak aby si ho ten člověk stahoval od někud odinut. Jo, takže nemůžete si ho uložit, já nevím, na nějaký ty servery nebo na cloudy, ale musí být uložený tady na té stránce. Takže když vytváříte Verigo, musíte ho nahrát tady na verigo.com a odkazovat na něj z té stránky té cache na geocaching.com. Doufám, že jsem to teď moc nezamotal pro vás, já doufám, že je to srozumitelný. Prostě všechny Veriga, které vytvoříte, musíte uložit na verigo.com. Tak, a my se ještě teď budeme podívat, jak to tedy vypadá v mobilu a ještě si to komentujeme, jak to co nejlíp stáhnout do mobilu. Tak pojďme na tu druhou část. Tak, videu zdar u druhé části našeho videa o Verigo cachích. Tohle pro mě bude trošku složitější, protože videjko už mám natočený, teďko vlastně na mojím zvuk a pak to budu muset stříhat dohromady, tak doufám, že se mi to povede. Dělám to trošku nerád, ale co bych pro vás neudělal. Tak, teďko můžete vidět, co mám na obrazovce, takže to první, co mám v takový té lajně, co používám pro geocaching, mimochodem můžete se trošku inspirovat tou lajnou. Mám tam TB Scan, mám tam Where You Go, mám tam Adventure Lab, geocaching, mám tam Locus. A mám tam testovací verzi Locusu, která ještě pod tím. Nicméně nás budou zajímat dvě ty aplikace, a to je geocaching a Where You Go, protože jsme na Androidu a ta aplikace pro Veriga je Where You Go, jako kam jdeš. Tak, první, co si otevřem, je geocaching. Je to ta Origo appka od Groundspeaku. Najdu si úplně tu stejnou cache, na kterou jsme se koukali. A
Zase najedeme na ten odkaz, jako v tom videu předtím na těch webovkách. Pokusíme se to stáhnout. Super, máme tady tu stránku pro to stažení. Tady si ještě ukážeme, že přihlásit se můžeme úplně stejně jako na tom geocaching.com. No, jsem tam přihlášený pod stejným nickem. A teď už najíždíme na to stažení. Takže já si tam zvolím, protože jsem na to paket PC, protože jsem na telefonu. Tady je to podle mě důležitý zvolit si tu složku, kterou snadno najdete v tom telefonu. Já si teďko zvolím tu složku, mě to nabízelo nějaký složky pro stažení, já si tam navolím tu složku, ten browser, ten prohlížeč. Aby se mi to snadno zhrávalo v tom Where You Go. Tak, já jsem si ji zvolil, takže ta cesta teďko tady dole je jasná. Storage, emulated, nula, download a browser. Tam potom najdu přesně toho, tu cartridge, kterou budu chtít dát do Veriga. Tu cestu si pamatujte, protože tam si to uložíte a to tak si pak si ukážeme za chvilku, jak to v tom Verigu nastavit a vy vlastně z té složky budete brát ty cartridge vlastně veškerý, který si tam někdy stáhnete. Tak, zahajuji stahování, no tak jasný. A jsme v tom hlavně menu té aplikace Where You Go. A vidíte, že tady máme pár nastavení. Start, mapa, poloha a nastavení. Tak pojďme se juknout do nastavení. Tady máme nějaký hlavní přihlašovací údaje. GPS, umístění senzory, navádění, vzlet, lokace. Rozklikněte si to. My si teď taky ještě něco rozklikneme a ukážeme si, jak tam udělat nějaký úpravy. Mluvám se, že drmolím, měl bych asi maličko asi zpomalit. Já už vždycky někam utíkám, už chci být asi honem rychle na konci, takže se omlouvám za to drmolení, pokusím se zpomalit. Tak, rozklikli jsme to hlavní, máme tady tu složku Verigo, což je přesně to, o čem jsem mluvil, na to stažení, takže ta složka, kterou vy vlastně jste si zvolili pro to stažení. Já ji rozkliknu, výborně, najdu si znova tady tu cestu, je to úplně klasický, jako jakýkoliv prostě nějaký průzkumník, třeba ve Windowsech, vy si tam najdete tu složku, do které jste si to stáhli a tu složku tam dáte jako primární, z ní se bude všechno načítat. Jsme zpátky v hlavním menu, teď se přiznám, že jsem to vzal hodně hopem, tak. Hlavní nastavení, povolit GPSku, výška, zvukový signál při GPS fixu, vypnout, pokud je skrytá. Jasný, vyzkoušíte si to, popisky tam jsou. Asi nemá cenu, aby jsme se tím nějakým způsobem jako složitě prokousávali, proklikejte si to, je to tam hezky popsaný, není důvod to nějakým způsobem jako rozebírat do nějakých složitých detailů. Tak, ukáže se vám tady pár věcí. Co je důležité, jsou ty mapy. Buď tady máte offline a online mapy, které jste si stahli, nebo které jsou online, anebo můžete použít program Locus. Ta aplikace zvládá komunikovat skvěle s Locusem, takže vy potom vlastně veškeré ty zóny, na které vás to bude navádět, můžete krásně vidět v Locusu, pokud máte nainstalovaný. Mně to takhle vyhovuje, netvrdím, že to takhle bude vyhovovat vás, já používám Locus standardně, takže pro mě automatická volba zní Locus. Myslím si, že pro spousta lidí to má úplně obdobně. Tak, takže volba Locusu. Tak a jsme zpátky v tom menu. Klikneme na start a rovnou tady máme vidět tu cartridge. Průvodce Plzní a tak dál. Klikneme na to znova, na tu hru přímo a můžeme si vybrat hlavní záložní slot 1. Já už jsem to zkoušel předtím, než jsem to video dělal, tak tady ty věci mám vidět. Vy byste tam neměli hlavní, záložní a slot 1, rovnou byste klikli na nová hra, protože nic jiného tam mít nebudete, když s tím začínáte. Takže nová hra a už nám jde Verigo. No, vidíte nějaké otázky, potvrdíte nějaké základy,
tady se vás to ptá, to mi přijde jako vtipný, při pohybu po náměstí Republiky se budu pohybovat bezpečně a nebudu skákat autům pod kola nebo jinak ohrožovat sebe i jiné. Buď ano, anebo na to si dám pivo, pane ano, pane. Tak to je celkem vtipný, pane ano, pane. Asi to tady nehraje žádnou roli, je to tam asi jenom tak jako ze srandy. Tak a už to prostě začíná. Tak, ale je tu první stage. A buďte dali navigovat, takže vám to ukazuje kompas, kam máte jít, anebo mapu, a v tom případě na vás vyjede buď ten lokus, anebo tady máte jasně označenou růžovou barvou tu zónu, do které se máte přesunout. No, vyznačuje to nějaký perimetr, ve kterém ta hra bude reagovat s váma pomocí toho Where You Go programu. Předpokládám, že obdobně to bude i na tom Apple. I když se omlouvám, neviděl jsem ten program, takže nemůžu sloužit tím menu, ale myslím si, že to bude hodně podobný. Tak vidíte tady vlastně tu zónu, no a tam už potom můžete různě reagovat. Ona ta hra s váma spolupracuje a podíváme se ještě dál potom dalšího menu, do toho dalšího menu. Tak, tady nějaký meníčko nahoře, dobře. Můžete si tam vybrat, to si asi projedete sami. Já se ještě teda vrátím sem. Tak, a kdybyste klikli na tu šipku zpět, kterou máte dole v telefonu, buď už jako tačítko, nebo na displeji, tak se dostanete do takového inventáře v uvozovkách, protože máte tam umístění, to znamená, kam vlastně máte jít, nebo kde zrovna jste, co vidíte třeba za předměty, můžete vidět, budete hrát třeba, já nevím, pohádku o perníkové chaloupce, tak vidíte perníkovou chaloupku. A v inventáři třeba máte dláto a kladivo, abyste mohli odloupávat ty perníčky. A úkoly vosekej, bábě z perníkové chaloupky, perníčky. No, jako vím, že je to blbost, samozřejmě tady si vymýšlím, ale nebo já nevím, vidíte vlka, tak mu řekněte, babičko, ty máš ale velké uši. Jo, takže, a třeba vám to dám na výběr, co řeknete vlkovi, a vy řeknete vlkovi, ty máš ale velké uši, to abych chtěl lépe slyšet, a bude to pokračovat dál. Jo, takže tam takhle, jakoby interakčně, ta hra pokračuje dál, je to taková v úvozovkách textovka, textová hra. Já nevím, jestli dneska ještě to lidi vůbec znají, textovky. Bylo to hodně populární dřív v začátcích počítačů. Takže textovky, jako myslím, něco na ten způsob, ale zároveň se musíte pohybovat v tom terénu. Navádí vás to na ty lokace, kam máte dojít, udělat tam nějaký úkol. Můžete mít nějakou zónu v zóně, že musíte najít něco v té zóně a tak. Jako, myslím, že jako zajímavý, je to dobrý, je to moc pěkný. Nebo můžete zadávat třeba, já nevím, letopočty z domů, jo, se vás to zeptá. Tady stojíte, je tam nějaký průvodce, stojíte před radnicí, která je z roku a teď vy musíte zadat letopočet. Jo, myslím, je to takový, je to hodně interaktivní a je to fajn, dá se toho vymyslet spousty. Takže to máme ten inventář. No a to je vlastně tak v podstatě asi jako úplně všechno, jako z toho programu. Takže vidíte, že to není úplně zase tak složitý si to stáhnout. Tady ještě vidíme nějaký sloty, já jsem to měl něco uloženýho, můžeme si to dole dát. Buď poloha mapa nebo uložit, můžu si to uložit třeba do toho slotu jedničky. Potom, když bych to znova otevřel, dal jsem start, tak se mi to zeptá, jestli kterou tu hru chci, protože jich tam můžu mít samozřejmě víc té složce a teď co chci, jo, a vidím slot 1, takže si, kam jsem si to uložil, tak si to pustím z toho slotu 1. Tohle už je ono a vidíte, že se mi to tam načetlo zase pěkně zpátky. Takže to je pro tuhle tu chvíli všechno, vidíte hezky, že se to dá úplně bez problémů v pohodě načíst do toho telefonu, akorát je důležitý zvolit si dobře tu složku, abyste to v tom telefonu nehledali. To je, bych řekl, jakoby takový ten velký zádrhel, najít to v tom telefonu. Že když si tu složku zvolíte špatně, tak v tom telefonu se nevyznáte. Máte tam složky v telefonu, máte tam složky na paměťové kartě, teď se to nějak jmenuje, že jo, ten Android si to nějak pojmenovává, šílené názvy a už to v tom životě nedohledáte. Ideálně je udělat si tam nějakou složku svojí, pokud to umíte, tak si tam nějakou složku pomocí nějakého programu třeba vytvořit a brát to jenom z téhletý složky, třeba s názvem Verigo. To je úplně nejjednodušší asi pro vás. No a teď, abych to úplně jako nezdržoval, tak se pojďme ještě podívat na nějaký ten builder a tím bychom skončili. A
Myslím si, že ten builder je hodně zajímavý. Moc se mi líbí, je to moc pěkně udělaný, je to český builder. Pojďme na to. Pojďme na tu poslední závěrečnou část s tím builderem. Není to úplně obvyklý u těch našich videí o typech keší, ale pojďme si to teda ukázat už jako do hloubky, když už to Verigo takhle probíráme. A proč to probírám takhle do hloubky? Protože se mi to prostě líbí. Protože je to fajn a bych byl hrozně moc rád, kdyby ty Verigo vznikaly a kdyby měli prostě víc těch fundů, který je budou tvořit. Tak pojďme na tu závěrečnou část. Ahoj, a jsme u třetí části, nebo teda u poslední části našeho dnešního dílu o Verigo cacheích. A teď si podíváme, jak vypadá ten builder český, jmenuje se Urvigo. Máme ho tady takhle nahoře, mám ikonku, takže já si ho pustím. Takhle to vypadá úplně prvně, když si ten program pustíte. Možná to bude pro někoho trošku zmatený, ale jednotně se tím programem trošku prokousat. My si potom ukážeme stránky Urviga a ukážeme si, kde najdete i návody. Takže teďko jenom tak jako v rychlosti, co se týče toho programu, já otevřu jedno to Vigo, který je ukázkový. Vidíte, že se tady otevřely nějaké věci, už popisky. Tady potom takhle dole jsou třeba zóny, takže tady máme zónu. Konkrétně tohleto Vigo bylo dělané jako průvodce se Eskimo velclem podél Sázavy. Popis putování po stezce, která vás provede údolím řeky Moravské Sázavy a je vstupní branou do přírodního parku Března. Března? Teď se přiznám, že netuším. Je tu start, jsou tu souřadnice, můžete se hezky podívat, autorem Maxinoha, to je ostatně autor toho builderu, je to, říkám, ukázkový Vigo, můžeme se podívat na jednotlivý nastavení, já si to takhle posunu, jsme se klikli na zónu 1, neboli zastavení 1 a vidíme tady její popis. Můžeme se podívat, co se stane, když vstoupíme do té zóny. Tak to je ta zóna, která se nám ukazovala takovým tím růžovým poligonem na té mapě, takže ve chvíli, kdy vstoupíme do té zóny, tak se stane přesně tohleto. Je to tady dělan tímhletím způsobem, přes ty okna, editace je potom tady vpravo a tyhle ty příkazy, které jsou tady, se sem jednoduše tahají tady z té levý části, kde máte vlastně všechny ty příkazy, které byste mohli použít. Můžete tam použít různé podmínky, můžete tam použít časováč, spustit časováč, to je, že musíte něco v daném čase prostě stihnout, dialogy, ten vidíme ostatně i tady, dialogový záznam. Je toho tady spousta, my si nebudeme říkat, jak teďko v tuhletu chvíli programovat to Urvigo, protože návodů na těch webových stránkách autora je velký množství, je to tam hezky rozebraný, takže kdo bude chtít, tak se podívá přímo na ty webovky a najdete tam spoustu věcí, jak to Vigo udělat. A jenom se vrátím maličko ještě, jak jsme si říkali tam o tom klíči, že ho tam zadáte a můžete tu hru logovat jak na geocaching.com, tak na verigo.com, tak to je tady třeba ta poslední zóna. A já se zase podívám při vstupu ošetřeno. A tady je třeba opiš si tento odemykací kód a je tady odemykací kód ve chvíli, kdy to splníte, tak dostanete na obrazovce popisek toho kódu a vy si ho buď si sfotíte obrazovku, nebo si ho píšete a budete ho potom logovat na tom webu. Takže tady je i pěkně vidět, jak to vypadá tady ta poslední zóna, jakým způsobem se ty Veriga tvoří. Není to úplně jednoduchý, to jsme si říkali, ale pojďme se jako podívat. Rozhodně se toho nebojte, pro boha, nebojte se toho, nenechte se tímhle tím odradit. Ono ve finále, když se do toho trošku zabádáte, tak zjistíte, že to je všechno čistě logická záležitost, takže nebudete mít opravdu problém se tím prokousat, nebo možná maličko jo, ale zjistíte, že je to zábava ve finále. A pojďme se podívat na ten web. A to je web urvigo.com. Máme ho tady. Super. Je to český builder, jak už jsem říkal. Má takovýhle krásný, pěkný svoje logo. Paráda, mě se hrozně líbí.
A co je důležitý, je to celý samozřejmě v češtině. A i návody jsou v češtině, takže vy tady najdete nějaké možnosti instalace, návody pro začátečníky, spousta návodů, definice zón, parametry cartridge, diagramy kódů. Je toho tady opravdu velké množství. Jsou tady vzorové projekty, takže vy si můžete různý ty veriga stáhnout a otevřít si je tak, jako jsem si já otevřel to, který jsem vám před chviličkou ukazoval. Můžete autora podpořit i nákupem trička s logem, no a potom tady nějaký další drobnosti, jak třeba vložit logo do stránek a podobně. Takže podle mě úplně super builder. Rozhodně doporučuji vyzkoušet, nebojte se toho na začátku, samozřejmě to vypadá složitě, ten program, ale je to to nejlepší, co můžete najít na tvorbu Verigo Cache. Tak, já jsem strašně moc rád, že jste se mnou vydrželi tenhle ten díl o Verigo Cache, byl dlouhej. Doufám, že vám přines ty kýžený informace, které jste od toho očekávali. Doufám, a věřím, že někteří z vás se prostě do tvorby těch Verigo Cache dají a že to zkusí. A já vám přeju šťastný odlov, přeju vám hezký rok 2021 a ty další roky a sejdeme se někdy u geocachingu a třeba i na nějakým eventu. Mějte se moc hezky a lovu zdar, to vám přeje Tomíček z blogu zašipkou.xyz. Ahoj.